Vítám vás u dalšího vlogu a tentokrát je to vlog z Dubaje. Takže jdeme. Je to tady nějaký mrtvý. Mě tady šikanuje. Ulala. Už jsme našli pořádnou káru. Já do toho asi půjdu, holky. Přesně tam jdeme. Moje první drahá benzín kabelka. Teďka je tady něco špatně na startu. Tak když se podíváme ven, něco tady strašně lučí. Máme strach, všichni máme strach. Máme strach. Spadneme. Nenechte padnout výlav. Právě si zařizujeme neomezený data, aby jsme mohli fungovat. Stojí to 2000, máme to na 2 týdny a máme tam i 300 minut nějakého volání, takže budeme online. Máme simky a rozhodli jsme se, že pojedeme metrem, protože by nás to mělo být mnohem líp, než tak si tím, že teďka je nějaká špička. My jsme dorazili 2 dny zpátky, ale včerejší den byl takovej hodně rozkoukávací. Jak mě tady šikanuje. Pokud mě dělá prdel, že mám hlavu jako vajíčko. Váčku, seš zlej. Co se týče nějakého plánu, tak plán ještě stanovený nemáme, budeme to ladit teprve dneska, jsme tady na 14 dní, takže času máme hodně a nechceme zbytečně hned někam chodit, sem se tady trošičku rozkouknout a uvidíme. Každopádně máme plánu Dubai Mall, nevím, jak moc tam budu moc natáčet, protože když jsem tam byla včera, tak třeba v Sephoře mi to nedovolili, takže si myslím, že tam vám ukážu maximálně tak ten vodopád a to akvárium. Potom bychom chtěli jít do toho akvárka velkého a jako další bude určitě Muzeum budoucnosti. Když jsme projížděli taxíkem, tak jsem na to koukala a to Muzeum budoucnosti vypadá fakt jako libově. Takže myslím si, že tenhle vlog bude docela nabitej. Je dost možný, že bude rozdělený na 2 části, protože jak říkám, jsme tady 14 dní a myslím si, že narvat 14 dní do jednoho vlogu by bylo fakt jakože kritický. Zároveň mám v plánu pro vás natáčet i Reelska a TikToky, takže určitě mě sledujte i na Instagramu a i na TikToku, kde budou různý sestřihy. Co se týče dneška, tak já jsem byla celý dopoledne tady u bazénu. Máme v plánu je teďka se podívat k moři do takového toho Palm Jumeirah, nebo jak se to jmenuje, a chceme tam najít nějaký dobrý místečko, kde si dáme oběd a i nějaký workspace, protože nebudeme tady 14 dní jen tak lilkovat, máme sebou normálně noťas, všechno, budeme makat, ale primárně tady chci natáčet content. Tady v tom našem hotelu mají ve všech výtahách prostě takovýhle ohromný skla a jsou i na druhé straně. No nic, my vyrážíme směr pláž. Dorazili jsme na místo, za mnou je asi ten nejznámější, největší a nejluxusnější hotel, tady je to hotel Atlantis, je úplně ohromný. Tady je taková menší pláž, ale není to úplně pláž jako žena, leháros a opalovačku. Musíme najít jídlo, máme hrozný hlad, takže jdem to tady projít a se napapat. Ještě vám chci ukázat jednu věc, jo. Tohle jsou koleje a takhle se dostanete vlastně do toho hotelu Atlantis, protože tady je moře. Že to musel asi přeplavat a myslím, že by vám to moc nevyšlo, ale normálně tady jezdí takový jako vlak. Nevím, čím to je, ale přijde mi, že je to tady nějaký mrtvý. Jakože se tady vůbec nic neděje, že tady to je nějaký zavřený. Je možný, že to třeba ožívá až k večeru, jakože je vedro nebo tak, nevím, ale máme hrozný hlad. Ale ukážu vám to, hele, to je prostě to divný. Jo, tady jsou ty restaurace a tam prostě nikdo není.
Ovšem toto, to je krásný. My jsme se nechali vyhodit prostě, jakože chcem Palm Jumeirah a on nás odvez úplně až na konec a my teď musíme to pěšky dojít až úplně zase na druhý konec, kde jsou nějaký ty restaurace, protože tady jsou jenom parkingy a auta. Já to nasmál, chtěl jsem vydělat co nejvíc peněz. Jo no. Každopádně, odvezl nás sem, teď jsme tady a potřebujeme sem, takže to bude docela pěkná procházka. Já prostě jdu. A on se zastaví. A já bych šla dál. Já bych šla klidně dál. Pravím. Takže jdeme. To furt natáčíš? Jo. Takže nemám dělat retarda. Ale retarda můžeš dělat, jenom... Se to vystříhá. Nevystříhá. Nevystříhá. Došli jsme do přístavu, ale furt jsme ještě nenašli to jídlo. Úspěšně jsme dorazili do cíle. Našla jsem tuhle restauraci na Instagramu, jmenuje se Ula. O, mají tady i sushi. Dáme si nějaký koktejl. Ulala. Ahoj, tak teďka se toho ujímá opravdový frér a specialista na vlogy. Jo, důležitá věc je, že už máme vybráno. Hello. Takže jsme to objednali, vyrepovali. Já jsem Kaja říkal, že prostě v tom vlogu musí být nějaký plán, musí tam být nějaká zápletka. Nemůže být jenom o tom, že prostě přijdu na místo, řeknu, že mají tady 4 židle, 2 stoly a jdu od jako pryč. To prostě o tom není. Takže my jsme teďka na místě s jménem Ula, že jo? A to je moc hezky, ale... Je to na kraji Dubaje, máme tady už jenom kousíček prostě jako vodu, takže si můžeme zajít na plavčo. Nemám teda sebou koupací čepici, což úplně jako nevadí. Je tady poměrně příjemná servírka. Nejlepší ženská na světě je Kája. Správně. Ne, ale to tady je strašně krásný a je tady i nádherný výhled. Já vás vemu na kukačku. Na kukačku? To by mohla být nějaká poloha na kukačku. Tak přijď s něčím večer. Právě nám přinesli jídlo. Já jsem si dala kuřecí suvlaky. Máme tady krevetky. Peťa, ten si dal gyros s cacikama a s hranolkama. A během toho tady máme podminuťáka na kolu. A řešíme práci. Máme dojedeno a chtěla bych vám říct, že jestli někdy budete v Dubaji, tak Ula restaurace tady u vody má ode mě 10 z 10, protože to jídlo bylo naprosto výborný. Atmosféra je tady úplně krásná a když sem přijdete, nějak v tu dobu, kdy bude zapadat sluníčko, tak zažijete tenhle ten nádherný západ slunce. A myslím si, že i večer to bude hrozně super, protože tady to bude všude rozsvícený a bude to taky moc krásný. Když se podíváte, tak tamhle to jsou nějaký ty private vilky. Tamhle je výhled na mrakodrapy. Já se třeba vůbec divím, že jsme nějakým záhadným způsobem jako skončili tady v Dubaji vůbec, protože my jsme úplně neschopní v tom si zarezervovat jakoukoliv dovolenou, takže já jsem extrémně šťastná, že jsme tady. Jediný, co mi tady asi chybí, je Frankie. Hrozně se mi po něm stejská. Myslím si, že tenhle ten vlog bude opět jeden velký mess, protože nevím vůbec, co točit. Nemáme žádný plán. My jsme prostě si nebyli schopní naplánovat pořád ještě, co budeme ty následující dny dělat. Já doufám, že třeba zítra si k tomu fakt jako sedneme a rozplánujeme si to, který den půjdeme kam. Den 2. Už jsme našli pořádnou káru. Takovýhle auta. Čekala jsem, že jich tady teda bude mnohem víc všude, ale... Za stolik jich tady není, ale tohle, to je top. Hello, máme tady den číslo 2 a dnešek je ve znamení schůzkování. Lítáme tady po Maríně, máme za sebou první schůzku, teďka jdeme na druhou schůzku, ale ještě předtím bychom se rádi skočili někam najíst, takže tady zase nějaký další obchodák, takže jdem se napapkat a
uvidíme, co bude dál. Co mě strašně baví je, že prostě i když jste v obchoďáku a vylezete na terásku, tak prostě za váma jsou takovýhle neskutečný panorámata. Jdeme tady po té maríně a došlo nám, že jsme tady vlastně neviděli nikde třeba psy, ale jako vůbec. A zrovna ta marína tady je zóna, kde ani psy jako nejsou povolený, takže asi tu někde jsou, ale jako jedinýho psa jsme neviděli prostě vůbec. Ani kočky. Ano, to je taky. A jako tady není ani prostě jako nějaký fancy dogísek prostě, víš, jako že hodíš se ho prostě do vytonky a nazdar. Ne. Žádnej jsme tady neviděli, žádnýho pejska. Já jsem takový fancy dogísek. Tak ti dám na vodítko. Oni zpívají arabskou verzi princezny za mlejna. Podle mě to je spíš popelka. Je to možný, no. Jsme v metru, tak jsem se rozhodla, že vám aspoň natočím, jak tady metro vypadá. Tady normálně jezdí i autobusy, ale tím metrem se dostanete jako úplně všude. Nebo potom si můžete vzít taxíka. Státní taxi je tady levnější než nějaký soukromý taxíky, takže když už tágo, tak to státní. Metro tady nejezdí pod zemí, ale jezdí tady nad zemí. Jo, mají tady takovýhle pojízdný pásy pro líní lidi. Proč my nejsme? Samozřejmě, my tady na tom jedeme jenom proto, že vám to chceme ukázat. To není jak metro na Andělu prostě. To metro je tady dělaný tak, že vlastně jsou takovýhle dveře, které jsou zavřený, takže tady prostě nikdo nemůže jen tak skočit do metra, což mi přijde docela fajn. Na to, že vždycky stihneš školu. Jo no, já když jsem byla na střední, tak si pamatuju, že jsem se zpozdila kvůli tomu, že nějaký týpek skočil normálně pod vlak a měla jsem z toho menší průšek. Je to tady metro. Právě jsme přestoupili, to metro bylo totálně přervený, jakmile lidi jezdí domů z práce. To bylo fakt jako, že tam se nedalo pomalu ani vylíst ven. A myslím si, že tohleto metro už by mělo být lepší, hele, uvidíme. Snad to bude prázdnější, že vám aspoň budu moct ukázat, jak to vypadá vevnitř. Tady tohleto metro už je prázdnější a je o poznání čistší a hlavně co tady je rovnou, tak je všude tady Wi-Fi na tom metru, což třeba, já vím, že u nás už je taky jo, ale když jsem chodila do školy, u nás není Wi-Fi, u nás je jenom signál. Tak tady máte i Wi-Fi normálně, jo, že tady můžete prostě sjíždět TikToky, kdykoliv se vám zachce. Budete takovouhle kazetku, abyste se dostali ven. To už se tady píknete. Pro dnešek máme hotovo. Mám v plánu, že si konečně dneska večer uděláme plán, aby jsme měli vlastně jasný, kam půjdeme, co tady budeme dělat, takže to mě čeká dneska. A dám vám určitě i nějaký tipy ohledně ubytování, protože my teďka nebydlíme úplně jako v centru, že tam je to jako extrémně drahý, bydlíme jako kousek dál, ale jak říkám, všude se dá dojet metrem, takže určitě vám pak hodím tip i ohledně toho našeho hotelu. Ale jo, jak jsem říkala, tak jsme teďka v tom Dubai Mallu a tady prostě jsou drahý obchody, úplně normálně. A já takhle, jsem ty nejsi obchod. Ale prostě drahý obchody jsou tady normálně v tomhle obchoďáku, jak kdybyste šli prostě do Zary. Takhle to tady je a já mám v plánu se podívat asi do dvou nebo do tří, tak snad tam budu moct něco natočit a ukážu si, jak to tady vypadá. Já ti prodávám dobrý pocit. Přesně tam jdeme. Takže jsme byli v Dioru, zkusila jsem si tam kabelku, takovou tu klasickou Lady Dior, malá velikost, ale ne úplně ta malá. A
já do toho asi půjdu, holky, já si ji asi koupím, ale nevím to ještě jistě, potřebuji to promyslet, protože to není kabelka prostě za pár korun. To je kabelka, která je fakt jako drahá a hodně nad tím se myslím, ale hrozně ji chci a asi do toho půjdu. Co ty si myslíš o té kabelce? Mám do ní jít? Jdi. Tak jo. Jdu do ní. Ale pravda. A nebo takovýhle třpitivej klobouček. OK, takže jsme v Dioru a já jsem se rozhodla, že si koupím svoji úplně první drahou kabelku. Strašně moc peněz, úplně mi to nepřenu drhá srdce, ale hrozně jsem jí chtěla. A vydělala jsem si není sama, prostě nemám jí od žádnýho sugar daddyho. A je to klasika, tahleta all black, matná, strašně krásná. Tak a teď si tady musím vybrat nějaký doplňky k tomu. Asi to černý matný srdíčko se mi líbí nejvíc. Tři máš? No tři, já mám jako k s Karolina, jako sajrem a srdíčko. Já jsem úplně poprvé v nějakém takovémhle obchodu, v životě jsem takhle nikde nebyla a samozřejmě ten servis je úplně o ničem jiném. Yes. So I choose the black heart. Yeah. Okay. Oh no. Okay, yeah, they're out of stock. Okay. So we need to choose something else. Nemaj S ani K. Huh? P. He's saying like P because his name is Peter. Jo, yeah, we can do pee. No, I don't want him on my purse. Tak jsem si ji koupila. Moje první drahá bungee kabelka. Hello, jdeme pro kafe, protože náš hotel tady nabízí přímo Starbucksový kafe. V životě jsem to neviděla, nevím, že u nás už je třeba kosta na benzínkách, ale Starbucks hotelu, why not? Jo, prostě normálně kávová nabídka hotelu. A tady prostě lobby hotelový. No. Takže tea time. V pořádku. Pokračujeme v tour, momentálně se nacházíme v hotelovém fitku. Je tady takovýhle malý fitko, jsou tady pásy, tamhle je peťas. Pak je tady tohleto. Jo, to je vidět, že nejsem žádná gym girlie. Ale prostě takový ty základní stroje tady jsou. Jsme tady už týden a ještě jsem tady nebyla, jenom jako na koukačku, takže... Ale já jsem nikdy ve fitku nevyzkoušela tyhle ty stroje, protože se prostě stydím. A jelikož je tady teďka úplně prázdno, tak si to jdu, tak si to jdu vyzkoušet. OK, takže správná technika. Tady to musí být lopty fotku dělat. Tak jsme se tady sešli s Páťou od nás z Wheel of Fun a měli jsme tady teďka to fontánkové představení. Máme jaký fotky? Snad budou dobrý. Zaplatili jsme to 40 těch jejich dirhamů za osobu, aby jsme se dostali na takovýhle jakože pódium, kde stříká voda a tady zadubila ta fontána. Každopádně, tohleto světlo, Páťo, řekni sama, nebyla to nejlepší koupě mýho života? Určitě. Já jsem tady byla fotit v pátek bez světílka a docela na nic. Takže hele, doporučuji tohleto světlo, hodím vám na to link na Amazon, není to spolupráce, ani není moc drahý, ale prostě hele jo, stojí to za to, stojí to za to. Tak hele jo, Páti babička říká, že tady mají týden přehozený, že tady to je, že mají, jak to bylo? Pátek, sobota, mají víkend a v neděli je všední den. A v neděli je všední den. Jestli to je pravda, dost možná ne, ale to si musíte vygooglit sami, anebo vám to sem hodíme, jestli to je pravda, nebo jestli její babička pěkně kecá, ale já bych jí to prominula. Takže tak, ale... Zajímá mě, co vás nejvíc na Dubaji překvapilo. Asi jak všechno vypadá hrozně jako fancy a luxusně, pak když se tady bavíš s těma lidma, že to tak vlastně vůbec jako není. Mm-hmm. Jakože jenom tyhle ty turistické části jsou takový jakože luxusky. A hlavně je všechno hrozně obrovský. Nečekala jsem, že to bude všechno tak strašně veliký. Yes.
ty budovy, to je XXX jako patér, je to strašně vysoký, ale jako... První pes tady! Oh. Takže jsou tady, jenom jich je málo. To je jak s dobrýma chlapama. Same. První pejsek, který ho tady vidíme. Takový malý bubík. Je to zatopeno. Nás protlačil prostě zadním chodem. Já budu normálně tady zpívat v laguně. Vypípat, vystříhat, nedávat nikam.